kde se jdu odháknout. Počkáš ti doberu, jo? Připravený? Jo. Vypravit. Připravit, se připravit. Hop. Ah, dobrý. Ty vole, moc skočí, nic neřekne, játro. Ještě, že, já jsem se bál, že právě řekne, je tady malej. Řekne, já už to slyšel. Ten byl jako uslý pod slovou. No, jo, to podle mě tý hůru tak pasá. Je to rupný. Gatě. Už jsem mokrý a ještě nejsem ve vodě. Něco jsi říkal o těch pocitech. Co máš s těma pocitama? No, skoč do zádu, Páťo, skoč, má jenom spadí. Ale máš tam diváky. To? Ale žiješ, ozvi se, ty mlčíš. Kde pak tě máme? Tady fešáku. Kde? Tyjo, to je blázen. Další.